Ahoj, je po třetí a právě jsem skončila práci. A jelikož to bylo fakt dneska úmorný a venku je hrozně hezky a svítí tam sluníčko, až úplně mě to láká něco podniknout, tak jsem si řekla, že někam vyrazím a padu na Sněžku. Je to odsud asi hodina cesty, uvidíme možná díl. Ale tak snad asi ne, musím ještě natankovat, protože jsem se fakt rozhodla na poslední chvíli, takže jsem absolutně nepřipravená. A jako nevím, no, tak říkám si, že jako může to být fajn takhle, jakoby změnit plán na poslední chvíli a doufám, že tam stihnu západ slunce a že to bude bomba. No takže teďka vyrazím, moc se těším. Tak jsem si dělala pauzu v Trutnově na Onu, abych doplnila kafčo a kofein a ještě 20 km do Pece. Já si myslím, že to zvládnu, teďka byly samý objížďky, semafory, hrozný prostě doprava sem. Ale jako teďka by to mělo být lepší, tak já budu doufat. Ukážu vám teď trošku okolí aspoň. Takže je 4:30, fouká tady vítr, ale je tady ještě krásně. A já se nacházím v Peci pod Sněžkou, krásně jsem tady dojela a jdu vám tady ukázat a pak šup nahoru. Jsem zvědavá, jak bude nahoře, protože jako nečekala jsem, že bude foukat. A doufám, že tam stihnu do toho západu slunce. No, uvidíme. Jsem na to zvědavá a hrozně se tady užívám. Tak přímo za mnou se nachází informační tabule, kde píšou, že na Sněžce je rychlost větru 36 km za hodinu. A je tam 18 stupňů momentálně. Já jsem teda zvědavá, jak to bude za chvilku, až tam dojdu. Jinak tady máme lanovku. A já půjdu na ten kopec nahoru. Takže jdu přes Růžovou horu na Sněžku. A doufám, tady nesklouznu. Za hodinu jsem zvládla dojít na Růžhorky. Je to tady nádherný. Jsem ve výšce 1260 metrů nad mořem. A ještě mě kousek čeká. Tak jsem u lanovky na Růžhorkách. A je to 1330 metrů nad mořem. Já trošku vám tady ukážu. Tak přede mnou už můžete vidět Sněžku, už se pomalu blížím, ještě asi tak 2 kiláky, ale začíná se na to jako kazit to počasí, tak já doufám, že nebude pršet, ale jinak na Sněžce krásně jasně a hrozně se tam už těším. Je to docela v pohodě cesta tahle, takže bych ji doporučila. A nebojte se klidně dojet do Pece pod Sněžkou a potom jít přes ty Růžhorky na Sněžku nahoru a naspátek asi půjdu jako přes to
přes Obří důl a abych se koukla někam jinam. Sluníčko nám pomalu skoro zapadá, skoro, tak já doufám, že to stihnu. Naposledy jsem touhletou trasou šla s přítelem, teď vlastně ex-přítelem, 23. prosince 2017. Bylo docela dost sněhu tady. Hodně foukalo, to si do teďka pamatuju. Jsme tam málem uletěli. A je to úplně jiný v zimě. Takže nebojte se vyrazit sem i v zimě. Vemte si to, sněžnice, a stojí to za to. Takže sněžka je 1 kilometr. Ušli jsme zatím asi 7 km od parkoviště a začneme bohužel schody. Takže na to. Ten západ sluníčka, asi žádný západ sluníčka nebude. Ale přesto i počkám, a se tady pivo. Takže fouká tady docela hodně a dala jsem si to pivo. Moje oblíbený Zubr 11 teda, mám radši 10, ale na předovský pivo ty ho nikdy nenechám zanevřít. To je prostě bomba pivo. Takže jenom doporučuju a užívám si to tady. Přece jen stihnem, musela jsem se docela hodně oblíknout, takže nás to vědolá.
třeba víc lidí, moc lidí tady není, což se divím. Je čtvrtek 26. července, tak si zvátek pána. Je skoro 8:30, prostě tady fouká vítr. Já se chystám potom jít na zpátek tím obřím dolem, nevzala jsem si čelovku. Jako jsem zvědavá, jak to zvládnu, jako bez světla. Musela jsem přesvítit mobilem. A to tady nádherný. Úplně ta pozitivní energie a všechno úplně to krásně působí. Je to úplně. Krása. Tak právě nám pán oznámil, že bude bouřka za půl hodiny a že máme jít dolů, se to hrozně blíží a že ne. Takže já asi udělám pár videí. A jakož fakt nemám světlo a nic, tak asi půjdu dolů. A hlavně už se mě chytilo, že jo. Jako jestli pak mě chytilo a nechám, tak to fakt nechci. Ale jako mrzí mě, že tady to neuvidím asi. Takže buď to bouřka, a zmoknout, anebo západ slunce. To je dilema. Tak opravdu se sem chystá bouřka. V 20:50 tady vypukne. Takže za 20 minut mám co dělat, abych se šla dolů. To asi ani nestihnu. Takže aspoň trošku zmočka. Takže zmokla jak slepice, momentálně jsem v Trutnově, můžu stavat v Tesku, protože mám hlad. A možná mi přijde pokuta, takže nejsem moc nadšená z toho, protože jsem měla asi 60 na ten průjezdný radar v Mladých Bukách, takže tam dejte pozor. A no, uvidíme, jako, tak jako, jsem ráda, že jsem nejela víc. Tady přestalo pršet. Jinak teda celou cestu mě skoro pršelo od Svobody. A já se do toho něco koupit do toho Teska.